Čaves, moje meno je Sunny a som tu s Velesom Zdravím vás lidi, a toto je informačka o našom kanále. ve které bychom vám chtěli hlavně říct, co se na našem channelu v této době bude dít. Takže, především by to měly být videa z her, takže let's playe nebo gameplaye, z her, které si vyvolíme, vybereme, a nebo o které nám napíšete případně vy. Také by to měly být tutoriály, o které si taky můžete napsat pod video, a v případě si je taky budeme volit my, že ano. A potom by to měly být nějaké vlogy, které by přišly postupem času. Točil bych je asi jenom já, protože Sunny se na to asi moc necítí, že ano. Jo, ja skôr by som len tie let's playe točila pre vás. No a nadále bychom také mohli natočit nějaké bonusové video. Ty bonusové videa by byly něco jako je tohle informačka nebo nějaké vyhlášení soutěži, pak ukončení soutěži, anebo něco speciálního, třeba nějaká děkovačka nebo nějaký challenge. Prostě věcí, které se na YouTube běžně dějí, když má YouTuber radost. Takže tuhle tu skupinu jsme založili my dva. Já a Sunny. já jsem Veles a postupem času si myslím, že nás budete víc poznávat. A doufám se, že budete na nás koukat. Máš ještě něco, Sunny, k tomu? Áno, dneska napríklad budem pre vás už točiť amnéziu. Dneska ju aj vydám, takže sa určite máte na čo tešiť. Tak já si myslím, že je to asi všechno. Že ano, Sunny? Áno, takže nám nezabudnite zanechať like, odber a majte sa. Párek s vámi lidi a čau.